Čau lidi, dneska si ukážeme, jak stáhnout, jak natáčet videa, abyste měli něco prostě, že tam prostě takovou jednu hru, docela lehká a můžete natáčet, ale zapnete si to, takže tady napíšeme třeba tak a třeba tak si to stáhnete, dáte otevřít a potom tady nahoře budete mít jakoby takové okénko a tam do toho okénka kliknete a tam napíšete třeba Barotaxi a má to 8 čísel. Takže napíšete Barotaxi 18 písmenek a 8 čísel. Potom se vám tady objeví tady tohle. Dáte tu takovou oranžovou kameru, tady k tuhle. Sakra. Tady k tuhle oranžovou. Tak potom se vám tady objeví tady toto. Tady kliknete a tady budete mít kameru, něco a foťák a kliknete na tu kameru a budete natáčet. A potom, když už budete mít všechno hotové, tak kliknete akorát to okénko nahoře, to stop a potom to třeba pošlete na YouTube a nebo tak. A kdyby vás to třeba, já mám Samsung, takže pro další, když někdo nemá Samsung, tak si stáhne tady toto. Nemusí tam být napsané Samsung, a ten, kdo má Samsung, tak ten musí. A kdyby vás to hodilo tady na to, tak si to stáhněte a můžete zase natáčet přes tady toto. Teda. No, a tak to asi bylo už všechno, tak